Další z řady krajských magazínů právě začíná. Jsem ráda, že se díváte. Více jak 30 milionů korun by mělo i v letošním roce pomoci malým obcím kraje. Hejtmanství tak opět navazuje na svůj projekt podpory obnovy venkova. Cílem podprogramu na podporu obnovy venkova je údržba obecního majetku a zpracování územních plánů. O dotace z tohoto konkrétního programu mohou žádat obce do 2000 obyvatel. Kraj by měl mezi zájemce z řad obcí v letošním roce rozdělit částku 32 milionů korun. Peníze budou rozděleny v rámci dvou dotačních programů. První dotační program, který čítá částku 30 milionů korun, je rozdělen ještě do takových dvou částí, s tím, že v první části je cíl podporovaných aktivit na opravy a rekonstrukce nemovitostí, které jsou v majetku obcí, což není nic nového, to bylo i v loňském roce, ale změna je v té druhé části, kdy po dvou letech jsme se rozhodli podporovat i místní komunikace obecní a to komunikace, které jsou majetkově vypořádány ve prospěch obcí. Kraj má pro svou podporu venkova přesně určená pravidla, která lze dohledat na webových stránkách hejtmanství. Celková suma bude rozdělována také podle počtu obyvatel. Ty nejmenší obce budou mít tím pádem nárok na vyšší míru podpory. Obce do 500 obyvatel budou mít dotaci 60% z naší strany, obce od 500 do 1000 50% a obce mezi 1000 a 2000 obyvateli 40%. V tomto podprogramu mohou obce podávat žádosti o dotace do 13. února. Kraj ale podpoří i tvorbu nových územních plánů, kde je termín podávání žádostí stanoven na 30. března. Podprogram podpory venkova funguje ve Zlínském kraji od roku 2004. Za tu dobu kraj poskytl téměř 900 obcí více jak 300 milionů korun. Ještě do konce ledna mohou neziskové společnosti žádat o dotace ze tří sociálních podprogramů. Tyto finanční prostředky by měly sloužit především pro prevenci rizikového chování i pro aktivity v oblasti dobrovolnictví. 3,5 milionu korun vyčlenil v letošním roce Zlínský kraj na financování tří podprogramů v sociální oblasti. Neziskové společnosti o tyto finance mohou žádat ještě do konce ledna. Kraj se hodlá v těchto podprogramech zaměřit především na prevenci negativních jevů. Jsou to tři tradiční podprogramy. Jeden je určen na podporu dobrovolnictví. Týká se organizací, které mají akreditaci podle zákona o dobrovolnické službě. Další podprogram je určen na podporu integrace romské menšiny v kraji. Jsou to oblasti nejen vzdělávací, volnočasové, potom aktivity, které podporují udržení kulturních tradic romské menšiny, ale také aktivity směřující k větší zaměstnanosti v tomto etniku. Na podporu romské menšiny poputuje v letošním roce 500 000 korun. Na dobrovolnickou činnost vyčlenil kraj 400 tisíc. Třetí podprogram se zaměřuje na rizikové chování. Podporujeme kontaktní centra a jejich terénní programy pro osoby se závislostí na návykových látkách. Podporujeme nízkoprahová zařízení pro děti a mládež a také aktivity a akce primární prevence směřující k pozitivnímu životnímu stylu. Právě na tuto poslední část podprogramu vyčlenil kraj nejvyšší částku, a to 2 600 000 korun. Hodnocení žádostí o dotace se uskuteční v průběhu měsíce února. Rada Zlínského kraje rozhodla o pokračování projektu rodinných pasů. Díky nim mohou rodiny s alespoň jedním dítětem získávat slevy od podniků a organizací ve výši 5 až 50%. Projekt rodinných pasů funguje ve Zlínském kraji už od roku 2008. Podstatou tohoto projektu jsou samozřejmě slevy pro rodiny s alespoň jedním dítětem mladším 18 let s trvalým bydlištěm ve Zlínském kraji. O výhody členství by podle aktualizovaných smluv mezi krajem a provozovatelem rodiny přijít neměly ani v letošním roce. Pokračuje proto, protože zastupitelstvo jej podpořilo v rozpočtu na letošní rok a bude pokračovat prostřednictvím té firmy, která to pro nás dělá doteďka, která to dělá i pro kraje okolní, to znamená stále to bude tak, že rodinné pasy jsou vzájemně uznatelné i ve Zlínském kraji, i v krajích okolních, kde ty rodinné pasy fungují. Do projektu je v současné době zapojeno více jak 5,5 tisíce rodin a více než 260 poskytovatelů slev. Rodinné pasy najdou nejčastěji využití při volnočasových aktivitách. Ty rodinné pasy, jenom doplním, je možno používat při nákupu vstupenek na
různé volnočasové aktivity. Ten rozsah slev je od 5 až do 50% a kromě toho je možné ho užívat také při nákupu různých druhů zboží, třeba knih pro mládež nebo jiných. V letošním roce hodlá kraj do projektu investovat 720 tisíc korun. Tato suma zahrnuje pravidelnou komunikaci s uživateli, správu webových stránek, správu databáze i nábor nových poskytovatelů slev. To byl poslední příspěvek krajského magazínu. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a těším se na viděnou.